Milí poslucháči a fanúšikovia kvalitných rozhovorov, srdečne vás vítam pri ďalšom rozhovore podcastu TalkSlow. Volám sa Mária Bernátová a mojou dnešnou hostkou je pani Bohdana Kabátová. Ako ste určite začuli, tí, ktorí počúvajú podcast, tak opäť nahrávam mimo nahrávacieho štúdia, ale tým pádom si nás môžete pozrieť aj prostredníctvom videonahrávky cez YouTube-ový kanál TalkSlow. Takže opäť uspokojíme aj tých, ktorí majú radi alebo ktorí uprednostňujú obrazovú podobu. Moja hostka Bohdana Kabátová je bývalá vrcholová manažérka, dnes sprievodkyňa na ceste k životu v súlade s dušou. Je matkou dvoch detí vo veku 16 a 13 rokov. Vyštudovala obchodno-podnikateľskú fakultu Slezskej univerzity v Karvinej. Po štúdiu pracovala ako manažérka privátneho bankovníctva pre VIP klientelu. Vo firemnom prostredí naposledy pôsobila 6 rokov v spoločnosti Smart Emailing, dnes pod názvom Smart Selling, akciová spoločnosť, kde budovala kultúru slobodnej firmy a odtiaľ odchádzala z pozície výkonnej riaditeľky a členky dozornej rady. V súčasnosti sa venuje sprevádzaniu mužov a žien na ceste k objavovaniu ich sebavedomia a kontaktu s dušou. So skupinami putuje Saharou, s jednotlivcami sa vydáva na púť v Beskydách a Krkonošiach. Vedie ročný transformačný program pre ženy pod názvom Sebavedomá žena a tematicky zamerané víkendové workshopy. Bohdana o sebe hovorí: Milujem prírodu, tanec, spev a rada sa delím o svoju životnú cestu so všetkými, ktorí chcú načúvať. Verím, že ste si tento rozhovor nevybrali náhodou a pritiahol vás svojou energiou a možno aj obsahom, ktorý o chvíľu vypočujete. A ste to práve vy, ktorí ste ochotní načúvať spolu so mnou. Tak ja som zvedavá, kde nás tá cesta poznania sebavedomia a duše privedie dnes s Bohdanou. Bohdana, vítaj. Ahoj a hezký dobrý deň. Začnem, Bohdana, obdobím, kedy si bola v tej pozícii výkonnej riaditeľky. Už vôbec to slovo výkonná riaditeľka mi evokuje silu tej mužskej energii, to, že áno, musím byť rozhodná, musím byť naozaj tá, ktorú rešpektujú, či už muži alebo ženy. Ako sa s odstupom času pozeráš na toto obdobie? Hodně mi to dalo. Hodně mi to dalo, protože skrz tu zkušenost právě bytí v té výkonové pozici jsem měla možnost poznat, co v životě chci a co nechci. A přivedlo mě to k otázkám ohledně mé ženskosti, mě jako ženy a otázkám, co opravdu od života chci a v jakém místě já sama vnitřně chci být a vztahovat se vlastně jak ke své práci, tak k lidem. A co mě vyčerpává, co ne, co mi dává energii, co ne a v čem je mi dobře a v čem ne. Takže to období bylo krásné. Já jsem, byť výkonná ředitelka zní opravdu velmi mužsky, tak tím, že my jsme budovali kulturu svobodné firmy, a tak to bylo trošku jiné. Já jsem měla možnost tam tu ženskost začít právě žít i v tom firemním prostředí. Ale pravdou je, že jsem byla víc v té své vnitřní mužské energii a byla potřeba. A to je s odstupom času, tento pohľad. Mňa ale zaujíma to, či si vôbec uvedomovala vtedy v tom čase, keď si bola na tej pozícii tej výkonnej riaditeľky, vlastne tie aspekty tej ženskosti. Ako si sa ty cítila vtedy, alebo aké tie prvky tej ženskosti si vnímala na sebe? Tak zrovna tady v téhle firmě, na té poslední firemní štaci, jsem hodně se zabývala tou otázkou. Dokonce jsem i otevřela mastermind skupinu pro ředitelky a majitelky firem. Takže jsme se scházeli jeden rok v takové skupině, bylo nás 11, kde jsme zkoumali, jak být ženou v té vedoucí pozici. A pro mě, a co se tam objevilo a co jsem žila, byla hodně péče. Péče o tým, péče o ty lidi, že jsem byla i tak trochu v té roli mámy, která má, nebo kvočny, která má ty svoje kuřátka a pečuje tam o ně, stará se, aby jim bylo dobře, hezky, milo, příjemně.
Vnímala jsem, že mi záleží právě na tom prostředí, na tom prostoru, na tom, aby byly vztahy funkční, aby se tam lidé cítili dobře, aby se mohli seberealizovat, aby se mohli rozvíjet a růst. A myslím si, že tohle je hodně ženská záležitost. Aby to i vypadalo hezky a působilo hezky, ale nejen navenek, ale i uvnitř. Pro mě ten vnitřní prostor, jako kdyby ten firemní domov, aby vypadal hezky, fungoval hezky, aby tam lidem bylo dobře, aby to byla taková ta rodina. Mm-hmm. Tam vlastně jako byla v roli vlastně nějaké ženy, mámy, což má své výhody i nevýhody, zase s odstupem času. Boli tam aj muži, ktorým si riadila, alebo bola si nadriadená. Ako ťa vnímali ako ženu v takejto vysokej pozícii? Víš co, my sme byli opravdu rodina. Takže mluvíme-li tady o této firmě, tak ja si troufám říct, bylo by asi lepší a vhodnější se zeptat tady těchhle z těch lidí, kterých se to týká, ale smím-li si dovolit hodnotit, tak jsem měla přirozenou autoritu a byla jsem respektovaná a byla jsem oblíbená. Když jsem odcházela, tak se mi dostalo mnohé pozitivní zpětné vazby a dodnes s některými z nich jsem v kontaktu, takže a navíc tam nebyl nikdo mladší ve firmě než já. byla to hodně rychle rostoucí firma, byl to startup víceméně. V době, kdy jsem tam přišla, takže většina těch mužů nebo mladých mužů, kteří tam byli, tak byli těsně po vysoké škole a takže i věkově víceméně to tam bylo dost samozřejmé, že jsem v pozici, ve které jsem. Mm-hmm. Čím ma zaujal vlastně tvoj příběh, je přesně příběh tej ženy, která byla naozaj z pohľadu spoločnosti považovaná za veľmi úspešnú. Teda ak ten úspech meriame tým, že máš výbornú pozíciu v dobrej firme, finančné istoty, finančný príjem, dáva ti to nejaký status. A je paradox, že toto veľakrát obdivujú ženy, ale muži sa takýmto ženám vyhýbajú. Čo si myslíš, čo je ten rozdiel v tom, prečo ženy závidia takzvaný ten úspech, alebo úspech, ktorý som teraz spomenula ženám, a prečo sa muži vyhýbajú takémuto ženskému úspechu? To je zajímavá otázka. Já si myslím, že tam je vyprojektované na takovou ženu, to znamená, že jak ženy, tak muži v tom vidí nějakou sílu, ženskou sílu. Což mnoho mužů se silných žen, nevím, jestli obávají, anebo neví, jakým způsobem vlastně v tom prostoru nakládat. A což jsou, řekla bych, muži, kteří se moc nepohybují ve vědomějším způsobu fungování a života. A zase vědomí muži, kteří už ví, co chtějí a vlastně jako poznali nějak principy mužsko-ženské dynamiky, tak tady tyhle ty v uvozovkách mužatky, pokud ta žena v té výkonné pozici opravdu je víc v té své mužské energii, tak je to nepřitahuje a nic jim to neříká, podle mě, protože vlastně tam není místo v tom vztahu potom pro dva chlapy. Mm-hmm. Jo, proč by měli být v jednom vztahu dva muži? A u žen, proč je tam závist? Víš co, já si myslím, když pracuji s ženskými skupinami, že ženy obecně si vzájemně závidí a je úplně jedno co. Že to je taková jedna z našich vlastností, která je dost běžná mezi ženami i v rámci konkurence. A zároveň to, co jsem říkala, může to být nějaká představa toho, že taková žena je opravdu silná a že se umí za sebe postavit a že je sebevědomá a že zná svoji hodnotu a sebehodnotu. A ten vnější obraz takhle vypadá, nebo může vypadat, je to jedna z možností. A sebehodnota a sebevědomí je téma, které se potkávám velmi často, že ženy řeší. Mm-hmm. Že pokud takhle se dívají nebo sledují a pozorují někoho, kdo působí sebevědomě, a že zná svoji hodnotu, protože dneska nejčastěji ta sebehodnota hold je daná finančními prostředky a tím vlastně, co si dokážeme nějak zabezpečit a v jaké hojnosti finanční a ekonomické dokážeme žít.
tak ano, tak tam potom si myslí, že tohle je sebevědomá žena, která jako zná svoji hodnotu a umí si o to říct, že prostě chce zaplatit. Když jsem žena na mateřské, jejíž hodnota je obrovská, ale jsem na rodičovském příspěvku, vychovávám děti a nevidím tu hodnotu jinak než skrz finanční ohodnocení, tak je to pak problém. Ty si spomenula tú závisť, ktorá ti pripadá ako bežná ženská vlastnosť, nazvime to tak. Patrala si po nejakých historických koreňoch toho, lebo v mnohej tej literatúre sa stretávame s tým, čo je také typické pre toho muža, aké vlastnosti sú s ním spájané a takisto aj tá žena. Čo to je? Skúsila si sa týmto zaoberať podrobnejšie, alebo si to s niekým preberala, že čo je vlastne tá závisť? Naozaj si závidíme veľa a je krásne, ako proti tomu vlastne bojujeme a stále sa ospravedlňujeme, že nie, kdeže, my si všetky želáme a prajeme a snažíme sa vytvárať ženské kruhy a ženské iniciatívy, ale ja to tam proste cítim a priznám sa, že aj ja pociťujem tú závisť a pracujem s ňou. Ako to vidíš ty? Víš to, neskoumala som to. Nenapadlo mě, nebo zatím mě to nepřivedlo k tomu nějak studovat nějaké historické zdroje nebo archetypy nebo cokoliv takového. Ale spíš mě to právě jako přivádí skrze ty skupiny, se kterými pracuji, když je čistě ženská skupina, tak to tam někde bublá pod povrchem. Často dost nepojmenované a mě baví to vytahovat na světlo a vlastně se bavit a sdílet. A baví mě to zkoumat. Nemám na to odpověď. A je to hodně dobrá otázka. A já vlastně se někde vždycky, když nemám na něco odpověď, anebo sama nevím, tak jdu tady s tímhle s tím dotazem, anebo mým vnitřním otazníkem do nějaké, ano, do ženského kruhu a tam to vytáhnu. Mm-hmm. A nebo do workshopu, a nebo prostě, když pracuji na Sahaře, tak položím otázku a s tím pracujeme. Ale většinou je to hodně popřené, protože závist je dost nepřijatá vlastnost. A já mám pocit, že se to pořád vrací k tomu, jsem dost dobrá nebo nejsem dost dobrá. Že ta otázka toho, jestli jsem dost dobrá, když si to nemyslím, když tomu plně nevěřím a i já to do dneška někde v některých tématech nebo v některých částech mám, že mě napadne, a tady to ještě není úplně ono. A, takže pokud si hodně v sobě řeším to téma, nejsem dost dobrá, tak cokoliv, co vidím na druhých, že jim jde líp, nebo v mých očích a v mém vnímání a vidění, že v něčem jsou lepší, že jim to jde s nás, že se jim líp daří, a tak tam pak naskakuje ta závist. A já bych brala závist jako skvělý indikátor, a děkuji tím, jak se o tom bavíme, tak si to vlastně uvědomuju, a jako indikátor toho, že tady bych se mohla na sebe a do sebe podívat, co nemám přijaté a kde, když tady na té ženě, nebo tady téhle z té ženě, závidím třeba její úspěch, tak v čem já ve svém životě se cítím být neúspěšná. Je to skvělý, já vždycky říkám, skvělý materiál pro práci sama na sobě. Takhle se sama sebe ptát a vlastně si nastavovat sama sobě zrcadlo skrze druhé lidi. Veľakrát závisť vnímam práve v súvislosti s tým sebavedomím a ty tým, že máš ten kurz Sebavedomá žena, tak preto mi napadlo, že či sa tam s týmto zaoberáte, pretože so závisťou ja pracujem v beauty biznise, takže vieš si predstaviť, koľko tej závisti ja mám a stáva sa teda naozaj, pre mňa sa to stal predmet nejakého skúmania bližšieho a často tú otázku pokladám a sledujem sa. Presne, jak si ty povedala, že v ktorých situáciách, že čo je vlastne to, čo závidím, aká je to emócia, čo to so mnou robí. Takže myslím si, že to súvisí veľa s tým sebavedomím a samozrejme aj s tým, že nie sme vlastne ochotní prijať, alebo ešte schopní, ochotní možno áno, ale schopní prijať to, že nevieme, čo je to naše poslanie, čo je to naše volanie, čo je tá naša duša. A takto by som sa vlastne chcela prepracovať k tej téme, ktorej sa chcem dnes najviac venovať. A to je to, čo som spomenula už v úvode, že ty si sprievodkyňou k tomu, aby sa ľudia dostali k tomu svojmu jadru.
a k tej, vlastne ponorili sa do tej svojej duše. Aký je rozdiel medzi tým, keď sprevádzaš mužov a sprevádzaš ženy? Žiadny a veľký. Super, poďme na ten veľký. Žiadny zaujíma, poďme na veľký. Ja bych asi ani nerozlišovala mezi muži a ženami. Pro mě každý jeden člověk, ať žena nebo muž, tak je velmi jedinečný a jeho cesta je jedinečná a v každé té cestě je rozdíl. Pravdou je, že zkušenost je taková, že ženy mají snazší přístup k svým emocím a pocitům a k tomu sdílet a otevírat se. Takže v tomhle tom ohledu je rozdíl v práci mezi ženami a muži. Ale čím dál víc přibývá mužů a ano k nám a k našim, na naše workshopy a poutě chodí většinou muži, kteří už rezonují a jsou na nějaké úrovni připravení na tenhle ten druh práce. Takže ten rozdíl se stírá a zmenšuje. Ale pokud bych měla pojmenovat ten největší rozdíl, tak je to tady tenhle jako dostupnost pro nás ženy našeho prožívání, emocí a schopnosti a ochoty se sdílet a mluvit o těch věcech. Keď si zoberiem pozíciu výkonnej riaditeľky, ja sa zase vrátim trošku do toho biznisu, tak si poviem, že no tak ty si povedz, ináč použila aj ten výraz mužatka, tak si poviem, že fúha, tak táto mužatka, tak tá si moc ani kvety nemá rada, moc ani nevie nejakým spôsobom to precítiť. Automaticky týmto ženám dávame všetky tie mužské vlastnosti, ale aj na tej fyzickej úrovni veľakrát, hej? Ako si to mala ty, Bohdana? Pretože ty si prešla vlastne takým takou premenou alebo takou transformáciou, kedy naozaj z výkonnej riaditeľky, z tej finančnej istoty a z toho statusu, ako som spomínala, si prešla do absolútne ničoho. Kedy si mi povedala v predchádzajúcom rozhovore, že ty si prišla o všetky istoty, ktoré si mala. To sú dva obrovské rozdiely a obrovské svety. Mňa zaujíma ten most medzi týmito dvomi svetmi. Svet výkonnej riaditeľky a svet duchovnej sprievodkyne, keď to tak nazvem. Mm-hmm. A ten most, opíš mi ho. Popsať ten most. Od té ženy, která má ostré lokte a bojuje o své místo v tom mužském výkonovém světě. A ta cesta vedla, řekla bych, že skrze několik takových základních transformačních momentů, jeden z významných bylo mateřství. Určitě, když jsem se stala mámou, a poprvé, tak to byla velká proměna. Přeskládaly se hodnoty, kdo je máma, tak to místo zná, že je to vlastně transformace sama o sobě. A to mateřství mě začalo proměňovat postupně a já jsem se mu začala otevírat a sobě. Ale vlastně už předtím jsem měla velké otazníky, já jsem zažila velkou psychospirituální krizi někde v 21 letech, tam začala moje cesta osobního rozvoje. A postupně jsem vlastně zkoumala a zjišťovala, kdo jsem a o čem jsem. A ten most byl o ochotě se dívat a nastal moment, kdy já jsem vlastně se rozhodla, že, a ani nevím, skrz co to rozhodnutí přišlo, byl takový okamžik najednou, to nebyl tam žádný spouštěč, kterého bych si byla vědoma, když jsem se rozhodla, že ten vnitřní pocit a hlas nějakého nepohodlí a nespokojenosti začnu zkoumat a začnu ho poslouchat. A tohle to byla cesta, to byl ten most, že jsem zkoumala, že jsem byla zvědavá, že jsem šla po svých přesvědčeních, šla jsem po svých programech, šla jsem po tom, kde je moje pravda, kde není moje pravda. Dívala jsem se do toho, v čem já vnímám svoji vlastní hodnotu
A vždycky, když jsem si myslela, že už jsem propustila nějakou vrstvu toho, o co se opírám v mém životě, a měla jsem pocit, že tak jsem udělala kus práce, tak se objevilo něco dalšího, co ještě potřebovalo z toho života odejít. A byl to postupný proces odvahy, dívání se, propouštění, hledání, zkoumání, radosti, smíchu i pláče a rytí nosem v bahně. A pravdivý. Já bych řekla, že vlastně jako pravdivosti sama k sobě, což byl těžký moment, nebo nejtěžší místo přiznat si sama sobě, jaká je moje pravda. Protože když se mi ta pravda nelíbila, protože to společensky je nepřijatelné například. A co je konkrétně například to společensky nepřijatelné? Například se rozejít po 23 letech s partnerem, se kterým mám dvě děti. Mm-hmm. A například věřit v to, že nemusím dělat práci, která je prestižní pro to, abych se uživila a dobře žila, že nemusím vlastně jako nikomu jinému dokazovat svoji hodnotu, abych si mohla říct o peníze, které já vnitřně cítím, že jsou v pořádku za tu moji práci, že za mnou nemusí být vidět obrovská firma nebo produkt a velká historie. Například, co tam ještě, v mateřství byla taky taková otázka moje, ale tak to bylo jako hodně, hodně moje, jestli jsem nebo nejsem dobrá máma, v souvislosti i s tím rozchodem a zároveň s tím, že hold děti v pubertě, obzvlášť syn, umí dělat vylomeniny. Takže když já důvěřuju tomu, že to jsou zkoušky a situace, které jsou důležité pro jeho rozvoj, a ne, že bych je tolerovala, ale zároveň z toho nedělám drama v našem vztahu, tak tohle to taky v některých společenských kruzích může být vnímáno jako nepřijatelné, protože netrestám. Netrestám a nikdy jsem své děti netrestala. A nechávám, aby rostly v samostatné a sebevědomé bytosti vlastně svou vlastní cestou. Čím si myslíš, že je způsobené to, že hodnotu člověka z toho vonkajšího světa nám naozaj dává to, ako vyzeráme, čo robíme a aký majetok máme? Já bych řekla, že je to takový i přirozený vývoj té společnosti, co všechno se děje, co přišlo s průmyslovou revolucí, co přišlo s informační revolucí a společností, že čím více máme informací k dispozici, čím víc vlastně se vnoříme do toho prostoru, kdy můžeme vidět a sledovat životy druhých, tak jsme se začali hodně porovnávat a vytratili se postupně ty hodnoty, které jsme žili dřív jako lidstvo, jako společenství, kdy rodiny a muži a ženy byli víc pospolu, kdy byl ten svět pomalejší, kdy jsme měli čas, nebo lidé měli čas vnímat sebe, vnímat rytmus přírody, žili v souladu s přírodou. To jsou všechno trendy, které pomalu se začínají vracet. Říká se tomu, dává se tomu nálepka osobní rozvoj a bývá to takové dané i tak trochu stranou, ale zároveň mně přijde, že naopak jako je to zdravý způsob a zdravá cesta k něčemu, co dřív bylo normální a dneska tomu dáváme nějakou nálepku, že to jsou jako ezo lidi, ale že já to vnímám jako cestu, která je zdravá. Pro mě vlastně to porovnávání a to, že ta hodnota je daná skrz ty vnější věci, je to, že jsme se odvykli dívat dovnitř a vidět ten vnitřek a být v kontaktu se sebou a ve finále se svojí duší. Protože když jsem v kontaktu sama se sebou a někde vnímám a cítím sebe sama a tu svoji duši, tak nepotřebuju poměřovat svoji hodnotu skrze tady tyhle ty vnější věci. Ta potřeba postupně vlastně vymizí. Áno, potrebujeme na seba čas, ktorý v dôsledku presne toho, čo si spomenula, tak je ho stále menej a menej. A vrátim sa teraz, Bohdana, k tomu roku 2016, kedy si urobila to rozhodnutie.
keď to teda môžem tak za teba zhrnúť. A v podstate si uvedomila, že dala si firme všetko, čo si mohla. Firma ti zároveň dala všetko, čo si mohla a nastal čas posunúť sa. Toto je moment, ktorý veľa žien nevie spracovať, prijať a možno si aj uvedomiť. Ja použijem teraz takú myšlienku na porovnanie alebo možno na približenie nášho spoločného známeho Martina Černohorského, ktorý mi povedal a dal mi jednu zaujímavú otázku. Vieš, čo v spoločnosti chýba? Samozrejme, že moja odpoveď znela, že nie. A on povedal, tí starišinové, tá múdrosť tých ľudí, ktorí si prešli rôznymi, alebo teda tými opačnými polaritami. A hovoril vyslovene o ženách, pretože poznáme veľa žien, ktoré sú vo výkonných pozíciách, ktoré sú naozaj úspešné a sú tam malé výkyvy ich úspešnosti, ale poznáme málo žien, teda ja ich tiež poznám veľmi málo, ktoré si prešli presne tým, čím si prešla ty. To bol aj vôbec dôvod, prečo som ťa oslovila a hneď mi napadlo, že wow, Bohdana, pretože poznám ten tvoj príbeh trochu. A naozaj ma prinútil zamyslieť sa nad tým, že áno, že toto sú ženy, ktoré v spoločnosti chýbajú a od ktorých by sme sa potrebovali my ostatné ženy učiť, keď dochádzame k tomu rozhodnutiu, že síce prospešná firma, firma, ktorá fičí, zarába, ale ty sa zrazu cítiš, že nie, ďalej ma to nepúšťa. Ty si to zažila, poď sa s nami podeliť o tie momenty, kedy prišlo to rozhodnutie, že pri financiách, pri statuse si povedala a dosť. Rok 2016, ak si dobre pamätám. Konec roku 2016, začátek roku 2017. To byl takový postupný proces, ale vlastně to významné místo, které bylo jeho součástí, bylo, že jsem si začala uvědomovat, jak málo dávám sebe sama na první místo, jestli vůbec to někde umím. A začala jsem si klást otázku, nebo položila jsem si otázku a na tu jsem si odpověděla, pro koho to vlastně dělám. Mm-hmm. A toto byla otázka, která mě velmi dlouho provázela potom v mnoha různých tématech. A začalo to i tam, protože jsem uviděla, že jsem přestala tu práci dělat pro sebe a překlopilo se to víc do místa, kdy jsem tam byla pro druhé, kdy to bylo ať už kvůli peněz, kvůli držení toho statusu quo a pro vlastně ten tým a pro to, aby to žilo a byla jsem přesvědčená, že beze mě to prostě nebude fungovat. Ale začala jsem ztrácet sebe sama. Mm-hmm. A často slýchávám ženy říkat, ztrácím sebe sama. A ve chvíli, kdy si tohle z toho uvědomím, nebo když jsem si já tohle z toho uvědomila, tak já jsem zažila obrovské místo smutku a žalu a tekly mi slzy a vlastně jsem plakala nad tím, že jsem já sama sebe ztratila. A už se nedalo jinak, než vlastně sama sebe najít. Já skrze ten pocit, u mě ta cesta nebo ten příběh je takový, že skrz to uvědomění a obrovský smutek, který jsem tam pocítila, jsem se rozhodla, že se najdu. No. A išla si sa hľadať v roku 2017 na Saharu. Na Saharu, ano. Já jsem o tom věděla už dřív a pravděpodobně to někde zrálo a bublalo vevnitř už delší dobu. A shodou okolností se to časově tak krásně synchronně sešlo, že byla vypsaná pouť na Saharu, o které já jsem nějak věděla a uvažovala. Takže jsem rychle před Vánocemi vypsala přihlášku a odjela. Odjela jsem na svůj vlastní Vision Quest, což je formát, kde právě jsem hledala nebo jsem šla prosit do pouště o svou životní vizi.
A odjela jsem se potkat sama se sebou, se svojí duší. A odjela jsem tam nechat to, co už mi neslouží a spojit se s tím novým, jiným, co třeba ještě nevidím. A byť jsem si myslela, že vím, do čeho jdu. Ano, to je veľmi dôležitá poznámka, ktorú si mi povedala v tom predchádzajúcom rozhovore, že ty si presne vedela, čiže išla si z tej výkonnej pozície, čo ťa tam čaká, čo ťa tam neminie a mala si jasný cieľ, ale teda príroda si povedala, nie, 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 moja zlatá, my máme s tebou úplne iné úmysly. Přesně tak, no, to je takové úsměvné, když se podívám zpátky, protože přesně to krásně pojmenovala z té výkonné pozice, jak jsem byla zvyklá, že mám jasnou představu, kam něco směřuje, tak jsem měla jasno a ta představa byla. A zároveň někde jsem vycestovala velmi otevřená tomu, děj se, řeknu to tak, děj se vůle Boží, děj, jsem otevřená, aby mohlo přijít cokoliv, což je taky důležité, protože tím jsem vlastně vytvořila prostor pro to, abych neomezila to, co mi tam přišlo jenom tou svojí představou. A přesto přeze všechno ta představa byla, že mám nějaké rozjednané věci a lektorování a další semináře, rozepsanou knihu a tak dál, takže jasně, kariéra, další jasně. Ovšem, já jsem na Sahaře a byl to až úplně poslední večer před odjezdem zpátky. Se spojila a potkala se svojí vnitřní šamankou. Bylo to velmi spontánní, nebylo to ani plánované, ani viděné dřív. Já jsem vlastně při večerním ohni bubnovala a dostala jsem se do míst, kde vlastně tady tato moje nějaká přirozenost vyplynula na povrch a ta začala v tom životě pak čarovat. A když jsem se vrátila domů, tak jsem pochopila, že, nebo pochopila, byl to jenom začátek, ta cesta na Saharu, toho, co jsem musela nechat umřít, že to nebylo jenom o tom, propouštím práci a ten starý úspěšný život, ale propouštím i svoji představu o tom, co bude dál. A vlastně jsem vrátila peníze za semináře, které už byly prodané, zrušila jsem termíny, smazala jsem z notebooku knížku, která byla rozepsaná a opravdu jsem udělala skok důvěry a krok do neznáma a pokračovala v té cestě, OK, tak potkala jsem se svojí podstatou, tak jak spolu budeme žít a jak spolu budeme tvořit a jak to bude vypadat. No, tí, čo vedia počítať, tak si vypočítajú, že 2020, takže to máme 3 roky. Veľa žien v tomto momente zaujíma jedna otázka. No, ty si odišla z práce, rozhodla si sa, že teraz ideš sa hľadať a nemala si finančný príjem. Predpokladáme, že tam boli asi nejaké finančné rezervy, ale čo ďalej? Myslela si na to, že aha, ja predsa som zvyknutá na nejaký príjem a potrebujem ho, potrebujem asi z ničoho jesť, žiť, dýchať, mala si vtedy ešte manžela. Ako si sa s týmto zmierila, že zrazu budeš bez tej istoty a bez toho príjmu? Mala si tam nejaké zadné vrátka? Já jsem hodně konzervativní bytost a hlavně co se financí týče, takže ano, měla jsem tu výhodu, že první rok jsem si mohla ve velkém komfortu dovolit tady tuhle tu cestu hledání sebe sama, protože jsem odcházela z firmy a dostala jsem vyplacené ještě nějaké peníze na odchodné, takže to byl krásný a velmi příjemný finanční polštář. Ale ten se začal stenčovat a stenčoval se postupně dál a dál a já jsem měla nějaké příjmy sem tam z nějaké práce, z nějakého workshopu nebo individuální práce, ale nebylo to zdaleka dostačující. A byl to další bod, když říkám, že potřebovala jsem propustit všechny ty svoje jistoty, tak ten byl nejtěžší. Vlastně nejtěžší místo bylo odevzdat se tomu vyššímu vedení i v tom, že nevím, jestli mi to zajistí vlastně finanční stabilitu, ale že důvěřuji tomu, že když půjdu tou svojí cestou, kterou cítím bytostně do hlouby duše, celým svým tělem, celou svojí bytostí, že je správně,
Takže to nemůže znamenat přece, že budu jíst někde trávu a budu se chodit pást na pastvinu. Uh-huh. A je to o víře a důvěře a samozřejmě i o tom, že jsem aktivní a že znova nakopávám to podnikání a svoji práci tak, jak jsem uměla dřív. Ale potřebovala jsem si sáhnout na to místo, kdy jsem prošla panickým strachem toho zabezpečení a co bude a toho místa, že to propouštím a že to odevzdávám někomu vyššímu než já, někomu, kdo ví, anebo něčemu, co ví, že o mě bude dobře postaráno. Že vždycky o mě bude dobře postaráno. Moje hluboká víra je, že se mnou tady na světě jsou dobré záměry, že to vyšší vedení, někdo tomu říká Bůh, někdo vesmír, někdo univerzum, někdo Buddha, je to pořád tatáž bytost za mě. Zkrátka má se mnou dobré úmysly, anebo že já jsem si svůj život a moje duše si svůj život naplánovala, že to bude dobrý. A s touhle s tou vírou jsem dokázala vlastně se potkat s tím existenčním strachem. Což je mimochodem strach, se kterým se teď v posledních měsících potkalo spousta lidí. Že? Bola to cesta 3 rokov, kedy nebola naozaj ružová. Hovorila si, že ten jeden rok si mala nejakú finančnú rezervu, ale potom to bolo naozaj o tom, že aha, tak neotvorí sa to hneď. Pretože mnohí ľudia si myslia, že OK, zavrú jedny dvere a otvoria sa hneď tie druhé a nepočítajú s tým, že je to v podstate nejaká tá skúška, sú to tie paste toho, čo si spomenula. Boha, vesmíru alebo nejakého univerza. A jednoducho hľadáme a nevieme, ako hľadať. Čo ti dávalo silu v tom momente, kedy si si povedala, že teraz už dosť, teraz fakt už nevládzem, už neviem, čo ďalej, som v situácii, kedy možno začnem, ja neviem, štrikovať svetre a predávať, netuším. Čo to bolo? Čo ti dávalo silu? Největší sílu mi dávali 3 věci. Víra v sebe sama, a v to, že ať se stane cokoliv, takže se o sebe vždycky budu umět postarat. A vlastně ano, já jsem nastavená od mala v tom, že cítím, že i kdybych měla jít někde zametat nebo štrikovat, takže prostě se o sebe umím postarat. Víra právě v to vyšší vedení a v to, že věci budou dobře. Přátelé a lidé kolem mě, se kterými jsem mohla sdílet a nemusela jsem mít pocit, že jsem v tom sama. Ten pocit toho, že v tom nejsem sama a že mám kolem sebe lidi, kteří mi naslouchají a nesnaží se mě zachraňovat ani spravovat. Takže důležité bylo to, že jsem v tom byla přijatá a důležité pro mě bylo zdrojování. To, že když už jsem fakt byla na dně, tak jsem chodila do lesa na několik hodin denně a čerpala jsem energii, čerpala jsem vlastně někde nějaký klid z toho prostoru té přírody, kde jsem vnímala, že tam strom žije tolik spoustu let a pořád žije a odevzdává se tomu, že ztratí listí a na jaře zase se zazelená. A vlastně tady tohle to přírodní zrcadlo mě drželo taky nad vodou hodně. Mm-hmm. V úvode som spomenula, že sa venuješ sprevádzaniu mužov a žien na ceste k odhaleniu alebo k nájdeniu ich sebavedomiu. To znamená, že predpokladom toho je, že ty si sebavedomá žena. Si sebavedomá žena? Čím dál víc tomu věřím. Je to cesta. A taky já si myslím, že je to hodně o definici sebevědomí, protože mám pocit, že ta obecná definice, když se řekne, že je někdo sebevědomý nebo sebevědomá žena, velkou části populace je vnímaná právě jako ta mužatka, která je úspěšná, je na té nějaké zajímavé pozici nebo prostě je vidět, že má práci, peníze, rodinu, všechno uspořádané, tip-top, eňo-ňo-ňo, dobře vaří a bla, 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 bla. Za mě sebevědomá žena i sebevědomý muž je osoba, která vnímá sebe sama, dokáže prožívat sebe sama a vlastně jako všímá si toho, co se uvnitř odehrává a přijímá to, co se zrovna děje.
Znamená, že když jsem sebevědomá, jsem si vědomá sebe sama. Jsem si vědomá toho, že když závidím nějaké jiné ženě něco, co prostě mi tam naskočí, tak si uvědomuju, že to je moje. Vracím a beru si to k sobě a zkoumám to v sobě. A když mě naštve nějaká situace, tak jsem si vědomá toho, že jsem naštvaná a že zároveň zatím je skryté něco, co můžu zkoumat, ale taky nemusím. Stačí třeba jenom přijmout, OK, teď jsem naštvaná, nebudu se přetvařovat a nebudu říkat, že jsem OK a vymeditovaná a v zenu, když nejsem. Tohle je za mě sebevědomá žena a v tomhle tom ohledu si troufám říct, že do míry, do jaké já teď jsem schopná vidět, tak jsem sebevědomá. Slovo vedomý muž, vedomá žena, vedomé vzťahy sú veľmi populárne v súčasnosti. O čom to vlastne hovoríme, keď rozprávame a používame tento výraz? Mm-hmm. Ja mám pocit, že to je veľmi podobné tomu, co jsem řekla s tým sebevědomím. Když se mezi ta dvě slova sebe, pomlčka, vědomí dá právě ta pomlčka, tak je to ono. Vědomý muž, vědomá žena, vědomý způsob bytí je o tom, že zkoumám, že se dívám pod povrch, že když se mi něco v životě děje, tak to neberu, že to je samo sebou, ale dívám se na ty příčiny, dívám se na svoje prožitky, dívám se na svoje motivace, dívám se i vlastně jako zkoumám svoji historii, proč reagují v nějakých situacích zrovna tak, jak reagují, že to není tím, tou situací, není to ani tím člověkem, ale že ta situace i ten člověk mi přišli do života proto, abych eventuálně měla možnost něco sama o sobě se naučit, uvidět, možná i vyléčit a posunout se dál, protože ten život je neustálá škola, neustálá cesta rozvoje a růstu. Jsme součástí přírody, která také vlastně jako se rozvíjí, roste a proměňuje a i naším součástí naší cesty nebo mojí cesty, tak jak já ji vnímám, je se proměňovat a rozvíjet a růst. Mm-hmm. Mnohé ženy a aj muži je taký boom transformačný, že si v podstate sami sebe povedia, že oni sú tí lídri alebo sú tí, ktorí už boli, teraz použijem silné slovo, osvietení a už teda načítali a chcú byť sprievodcami. Prečo by sme mali uveriť Bohdane Kabátovej, že ona je tá správna sprievodkyňa pre nás? Tak, a teď sa nechytiť do tady téhlenské pasti ega. Já vlastně tu cestu, kterou jsem ušla, tak věřím, že byla tou největší učitelkou sám život a všechny situace a místa, se kterými jsem se v životě potkala, mi dávají určitý kredit k tomu pracovat s lidmi, kromě toho vzdělání, které mám, a když někdo potřebuje papír vidět. Protože za mě i já sama, když jdu za nějakým průvodcem nebo nechávám se někým provázet, tak mě zajímá, čím si prošel. A jestli to, co já řeším v mém životě, je něco, co zažil. Protože když si to někdo jenom načte v knížkách anebo nastuduje v nějakých kurzech a nemá tu životní zkušenost, tak jak já vnímám tuhle tu práci, mě nikdy neporozumí. A vlastně nemá takový člověk prozkoumané pocity, emoce a prožitky, které se s takovou situací pojí a co všechno se tam vlastně vnitřně odehrává. Takže ta pestrost a ty všechny místa, kterými já jsem si v životě prošla, mi dávají nebo poskytly právě možnost nahlédnout hodně hluboko do toho, jak se v konkrétních nějakých situacích člověk cítí, co tam všechno prožívám, o čem všem pochybuji jako žena v různých situacích, co mě napadá nebo nenapadá a pak dokážu mít pochopení a porozumění a velké přijetí toho, čím si procházejí moji klienti. A skrze to přijetí i porozumění a pochopení toho, že je úplně OK tyhle ty pocity a myšlenky mít, mám pocit, že to vytváří potom bezpečný prostor pro toho klienta, aby zaprvé on sám sebe v tom přijal a dostal se do výchozího bodu, kdy, když přijímám sebe sama v tom, že teď jsem tam, kde jsem,
tak se můžu odrazit a nějak to začít proměňovat. Dokud to popírám, dokud popírám, že jsem úplně rozsypaná, tak se nemůžu začít dávat dohromady. Pokud popírám to, že mám strach o to, že se mi rozpadne vztah, tak se nemůžu začít dívat do toho, jak můžu ten vztah začít uzdravovat a proměňovat a transformovat. Pokud popírám to, že jsem víc muž než žena ve svém životě, tak těžko se můžu snažit objevovat a zkoumat svoje ženství. Všetko, čo rozpráváš, a nie len ty, ale aj mnoho mojich hostí, tak stále ma to privádza k jednej veci a to je to, aké je dôležité byť sami so sebou a naozaj analyzovať sa, či už prostredníctvom pocitov alebo prostredníctvom skúseností a prežitkov. A stále ma to vedie len k tejto jednej veci. Proste byť v tichosti sama so sebou. To je jediný spôsob, ako sa ten človek môže začať poznávať. A nie je to príjemná cesta, samozrejme. A na to sú výborní tí sprievodcovia, ktorí si práve prešli takýmito situáciami. Myslíš si, že 25-ročná žena, ktorá tie skúsenosti nemá odkiaľ zobrať, by mohla byť tiež sprievodkyňou v živote? Narážam na vyjadrenie, ktoré sa často hovorí, to je stará duša. Má nejaké možno schopnosti, ktoré nemajú iné jej rovesničky. Stretla si sa s tým niečo? Aký máš na toto názor o tých starých dušiach? No, už jsem zažila i malé dítě, kterému, když se podívám do očí, tak tu starou duši vidím. Mm-hmm. Ale když to dám tady do tohoto extrému malého dítěte, které má v sobě starou duši, moudrou, tak nenechám se provázet od malého dítěte, protože byť má přístup k nějaké hluboké moudrosti, tak ho nemá uchopený právě skrz tu životní zkušenost a nemá ho zaintegrovaný do té každodennosti. Hmm. Já tím nechci nijak snižovat práci, ať už kolegů nebo kolegyň, kteří jsou mladší než já, ale myslím si, že to je o volbě každého z nás, komu se odevzdá do rukou a je to úplně v pořádku. Ale ano, já osobně vyhledávám vždy pro práci sama na sobě, nebo jsem vyhledávala dosud ve svém životě lidi, kteří jsem cítila, že za sebou mají nějakou cestu, která je dál než já sama. Že zažili něco, co já jsem neprožila a zároveň prožili už i to, co já ano. A tím pádem mi mají co předat. Já jsem v našem rozhovoru, když jsme se připravovali tady na to natáčení, tak jsem ti říkala, já vlastně se třeba necítím být v místě, kdybych byla připravená provázet ženy, které se stávají babičkami, z přechodu tady do toho vlastně babičkovského stařešinovství, protože já jsem ještě nezažila to, že budu babička. Že vlastně ani necítím, že by to bylo moje místo. Já naopak bych ráda vyhledala kruh žen, které budou tady o tomhle místě sdílet a budu nasávat tu moudrost od nich, abych byla co nejlépe připravená na to, až moje dcera dneska už 16 leta přijde s tím maminkou, jsem těhotná a už teď cítím, jak to se mnou hýbe. Takže můj názor je, ano, pokud ten člověk má prožitou životní zkušenost, tak pak já se mu odevzdám do svých rukou. A ty staré duše... Dobře, asi jsem k tomu pozvaná tou tvojí otázkou. Je to moudrost, ale je potřeba velmi rozvážně s ní nakládat. A pro mě můžeš nakládat moudře s tím zdrojem, na který jsi napojená ve chvíli, kdy to vlastně jako žiješ ve svém životě. Použila si krásny príklad s tou babičkou, pretože áno, Bohdana, verím ti, nemôžeš to vedieť, pretože tam nie si a ja už tam som. Takže ja môžem teraz naozaj z tej pozície toho, že tou babičkou budem, už zase vnímať úplne iné
iné myšlienky, iné situácie a hlavne iné emócie, ktoré s tým boli spojené. Takže ďakujem ti aj za tento príklad, pretože myslím si, že toto je zrozumiteľné. Ťažko budeme rozprávať ženám o tom, ako bolí pôrod, keď ho nikdy nezažili, proste im to netreba hovoriť. Toto je taká jedna vec, ktorú možno by som chcela vysloviť teraz naozaj, že nahlas. Prosím vás pekne, nerozprávajte dievčatám, ktoré nerodili, o tom, ako to bolí a aké to je. Je to individuálna cesta každej jednej ženy a netreba ju ani strašiť, pretože práve to môže mať ona úplne inak. Tak to som len tak trošku potrebovala sa k tomuto vyjadriť. Bohdana, ty si povedala v našom rozhovore, je potrebné, aby sa každý z nás pozeral do seba a nechal sa vidieť vo svojej zraniteľnosti. Prečo je potrebné odhaliť vlastnú zraniteľnosť? No, pretože jedine tak môžeš prijmout sebe sama. Mám pocit, že je to místo, ktoré je pro každého z nás na té cestě osobního rozvoje. A hledání té svojí cesty klíčové. Nechat se vidět ve své zranitelnosti znamená, že všechny tady ty vnitřní tiché pochyby nebo emoce a pocity, které jsou potlačené, tak jsou OK. A ta fáze nebo ten proces je, že já nejdřív přijmu, že je to OK. A když jsem dostatečně komfortní s tím, tak můžu začít zkoušet s tím chodit ven a nechat se v tom právě vidět, což je to místo té zranitelnosti a zjišťovat, že i to je OK a že přežiju a že vlastně jsou lidé, kteří mě v tom umí vidět a přesto přijmout. A dostává se nám i toho potvrzení zvenčí, které hold všichni někde vyhledáváme, že jsme OK i díky tomu, že vlastně jako to prostředí nás přijme. A je to takové razítko a podpora v tom, pak mít větší a větší odvahu jít svojí vlastní cestou. Je to taková jako zkušenostní záležitost. A za mě, dokud se nenecháme vidět ve své zranitelnosti, tak nežijeme v pravdě. Vnímáš? No, prepáč, hovor. Pokud mluvím o tom, že všichni na nějaké úrovni se tady snažíme nebo hledáme cestu, jak žít v souladu sami se sebou a v souladu se svojí duší, znamená to žít v souladu se svojí vnitřní pravdou. A pokud já nejsem zranitelná, protože moje duše zrovna pláče, moje duše se směje, moje duše truchlí, já uvnitř prožívám nějaký svůj duševní svět, pokud ho nevynesu i ven, tak žiju pořád ještě v nepravdě. A máš nějaké hranice, kde ta zranitelnost nie je vhodná, aby byla ukázaná? Alebo možno před nějakým obecenstvom? Zamýšľala si sa nad tým, že toto nie je vhodné? To víš, že to řeším. Řeším to a vždycky v různých situacích, v různých společenstvích, i v rámci těch rolí, které zastávám. Je to hodně neobvyklé nechat se vidět třeba v slzách, když, já nevím, jsem v místě průvodkyně, která sedí v kruhu 40 pedagogů a provází je tím, jak se pracuje třeba s dětmi v kruhu. Ale ty hranice je potřeba vnímat každý u sebe individuálně a to sama víš, protože jsme spolu tím prošli, že je to o hlubokém zkoumání sebe sama a vnímání těla a toho, kde ty hranice mám. A oni jsou v různém kontextu a v různé společnosti lidí jiné. Jo? Když s někým mám hlubokou intimitu, vytvořenou nikoli sexuálně, ale z hlediska té niterné intimity, tak tam není potíž. Pokud přijdu do cizího prostředí, do nového prostředí, nebo jsem, vystupuji na pozici, kdy mám být třeba za vzor, já nevím, tak je otázka vždycky v tom kontextu zvážit a zhodnotit, co a jak, ale je to hodně individuální. Ale můžu být velmi dobrým vzorem i v tom, že jsem zranitelná zrovna. A mnohdy se setkávám s tím, že lidé to na jednu stranu třeba odsoudí a leknou se toho a na druhou stranu obdivují.
Protože to, co zase, to, co mě zvedne ze židle, to, co mě na někom vadí, když si někdo dovolí být zranitelný, přece to je jako nepřípustné společensky, jako nepřijatelné, tak já sama s tím mám někde potíž a nedovoluji si to. Takže myslím si, že pokud někdo a něčí cesta duše bude ukazovat lidem, že mají a je OK být zranitelní a tohle je to poslání, tak takový člověk bude chodit a ty hranice bude mít posunuté mnohem dál a je to OK, a než někdo, jehož poslání je jiné. A opäť to súvisí so sebavedomím, pretože keď som si vedomá sama seba, tak som si určite vedomá aj toho, že zraniteľnosť patrí. Ja často hovorím, že je to naozaj takéto meritko toho, že všetci sme si rovní. Že veľakrát je to, tak ako si povedala, možno spúšťač pre toho druhého, ktorý vidí v tom našom zrkadle to, že aha, ona si to dovolila. A dovoliť si, tak to je veľký luxus dnes. Bohdana, ideme do záveru a ja pre fanúšikov, ktorí majú veľmi radi, alebo ktorí si obľúbili štvorlistok, ty nevieš, čo to je možno, ale štvorlistok sú také posledné 4 otázky pre mojich hostí. Dávno som ho nedala, pretože všelijako obmieniam tie závery a dnes som si teda pripravila pre teba štvorlistok. Takže prvá otázka. Existuje motto, múdrosť alebo citát, ktorým sa riadiš v živote? Áno. Podiel sa. To motto je žij a nech žiť. Čo pre teba znamená slovo osobný úspech? Pro mňa osobný úspech je, když neutíkám sama pred sebou. Čo pre teba znamená slovo odpustenie? Odpuštění je přijetí mé vlastní zodpovědnosti za to, co se stalo. A čisté přijetí toho druhého v tom, že měl dobré úmysly. Posledná otázka. Aké presvedčenia alebo viera ti pomáha v situáciách, kedy potrebuješ urobiť rozhodnutie? Věřím v moudrost svého těla, takže se ptám těla a to mi dobře poradí vždycky. A môžeš nám to trošku priblížiť, aby sme sa možno niečo poučili? Čo je toto telo? Ty si mi povedala ináč jeden krásny príklad, keď sme sa rozprávali o tých vektoroch, tak možno by bolo fajn, keby si to poslucháčom povedala a divákom ukázala, akým spôsobom sa rozhoduješ, keď žiadaš o tú odpoveď telo. Může to být zajímavé, protože já věřím v to, že tělo neumí lhát a má vlastně všechny odpovědi, které hledáme. A když ta hlava je hodně zaneprázdněná různými myšlenkami a pochybnostmi a variantami a až já nevím kolik, tak tělo tu odpověď má. A jednoduchá cesta je, pokud někdo je pokročilý, tak už dokáže v břiše cítit, je mi v břiše dobře, je mi v břiše zlé, nepříjemně. To je základní indikátor. Ale když jdu do těla ještě tím cvičením, které jsme si říkali spolu, tak si představím, že je přímka a já se postavím na tu přímku. A před sebe si představím, že přede mnou na té přímce je odpověď ano a za mnou na té přímce je odpověď ne. A položím tu otázku, ohledně které se rozhoduji, která má odpověď ano nebo ne. A vlastně se postavím, položím tu otázku a vnímám, přede mnou je ano, za mnou je ne, stojím, dýchám a počkám si na impuls v těle, kam to tělo to víc táhne, kam má dopřednou sílu, jestli je dopředu nebo dozadu, jestli vlastně jako ten pohyb vnitřní nebo ten impuls vnitřního pohybu je spíš dozadu k tomu ne nebo dopředu k tomu ano a to následuji a vlastně to je odpověď. A místo ano a ne se dá dát různé varianty, mezi kterými se rozhodujeme a dá se s tím hrát, chce to trochu cviku, ale po nějakém čase je to velmi spolehlivé měřítko a dá se s tím hezky hrát. Já mám ráda hravost, takže pokud se posluchači nebudou a posluchačky nebudou brát příliš vážně a bude je bavit si s tím svým tělem a s těmi otázkami hrát, tak je to takové zajímavé zkoumání a zároveň potenciálně velmi přínosné.
Bohdanka, ďakujem ti veľmi pekne. Ja dávam svojim hosťom príležitosť na to a priestor na to, aby dokázali možno pritiahnuť tých klientov alebo tých poslucháčov, s ktorými zarezonoval tento rozhovor. Tak ja ťa poprosím o pozvánku, kde by ťa napríklad mohli ľudia nájsť a čo by mohli očakávať. Tak urob si teraz krátke promo, máš priestor. U mňa si to môžeš dovoliť. Je, ďakujem, takže ja mám marketingové okienko. To je krásné. Tak určitě je možné se se mnou setkat v Krkonoších na Janovické louce, kde primárně teď ten největší projekt, který je mojí srdeční záležitostí, je roční transformační program Sebevědomá žena, který začíná 13. srpna. Jinak je možné také se mnou vydat na doprovázenou pouť v Beskydech nebo v Krkonoších na individuální cestu jeden na jednoho do přírody, pohybu. A máme na Janovické louce v Krkonoších i víkendové workshopy tematické, a kde já se těším na víkend pro ženy a na téma sebevědomá máma s maminkami a nebo třeba na téma kariéry a sebevědomí, kde provázíme společně s Martinem Černohorským. No a last but not least, neboli úplně nakonec, a je to taková třešnička na dortu, je možné se mnou i s Martinem vycestovat na Saharu, na Vision Quest, ať už na čistě ženskou pouť, nebo i na smíšenou skupinu, mám-li mluvit o tom, kde se dá setkat se mnou. To je moje srdeční záležitost a všechny informace jsou na našem webu souladventure.cz. Super, ďakujem ti za informácie. Mne teraz napadlo úplne spontánne, že poslucháčky, keby ste naozaj mali nejaký záujem, tak normálne mi napadlo, že by sme možno urobili taký výlet Talk Sloveniek, keby sa mi poprihlasovali kočky, že teda urobíme spolu nejaký výlet na Janovickou louku a tam si u vás objednáme nejaký super treatment alebo nejakú sprievodnú časť, tak to by bolo zaujímavé. Čiže myšlienka prišla spontánne, máte príležitosť všetci písať mi do mailovej adresy maria@talkslo.sk a možno, keď vás bude celkom dosť, tak sa tomu začnem naozaj venovať a urobíme si jednoducho výlet. Výlet Talk Sloveniek. Prečo nie? Takže Bohdanka, ďakujem ti veľmi pekne za úžasný rozhovor, za veľa prínosných informácií, či už pre ženy alebo pre mužov. Ja vám všetkým ďakujem za pozornosť. Som rada, že ste s nami vydržali až do konca. A verím, že sa budeme opäť počuť pri ďalšom zaujímavom rozhovore. Dovtedy mi môžete písať, ako som už spomenula, na mail maria@talkslo.sk alebo sledovať naše sociálne siete, či už na YouTube, Instagrame alebo Facebooku. Chcem ešte špeciálne poďakovať dievčatám, dámam, ženám, ktoré mi posielali mail. Ja som sa snažila na všetko odpovedať. Ďakujem pekne, tých reakcií prichádza čoraz viac a ja sa teším a môžem vám povedať, že aj ja mám ego. Takže robí mi to dobre, pumpuje mi to ego a potrebujem to. A je to tá vyváženosť medzi duchovnom a medzi tým intelektuálnym. Takže ešte raz ďakujem všetkým za pozornosť. Majte sa krásne, užívajte svoju ženskosť, ponárajte sa do svojich duší a ja sa na vás teším opäť pri ďalšom zaujímavom rozhovore podcastu TalkSlow.